Máme tady krásnou paštiku s kachnými játrami a... A? Rusinkami. Rohlíkama taky samozřejmě, jestli jsi to teda přines. A hlavně to je s brusinkama. Jsi připravený, Míro? Jo. Žádný dobrovolník tady není, jo? Bože. No nechce, nechce. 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 Tak chlapci, poprosím trošku klidu jenom, bavte se potichu. A vůbec, co se máte co bavit při práci? Pracujeme, jo? Tak ahoj přátelé, my vás vítáme u našeho dalšího nového dílu. Tentokrát si uděláme něco, co zvládnete i doma, protože na to budete potřebovat mlýnek a tyčový mixer, přátelé. Tyčový mixer hodně lidí z vás doma má, takže tenhle ten výrobek zvládnete i vy doma. My si totiž dneska uděláme, Míro, co? Uděláme si játrovou paštiku z kachních jater. A co ještě tam bude přídavek? Budou tam brusinky. Takže i s brusinkami, přátelé. Budeme to plnit do skleniček a uvidíte, že tento recept je jednoduchý. A když vyzkoušíte doma, tak uvidíte, že je to úplně luxusní paštika a budete ji dělat stále jako my. Takže Míro, co tady všechno na to dneska budeme potřebovat? Potřebujeme na to muškátový ořech, pep černý, s kořici mletou, zázvor, klasickou kuchyňskou sůl. Tady máme nové koření mleté a brusinky. Tak, a co z masa teda? A z masa potřebujeme 2 kg laloku dneska budeme používat a 1 kg kachních jater. Takže přátelé, suroviny víme, koření víme a koukám, že tam asi nejde ani žádný vývar, viď? Jde tam vývar 100 ml, ale to budeme mít potom, až si stužíme Jasně. maso. Takže my teda první řadě musíme, co jsi říkal, stužit maso. Co to znamená, Míro, stužit? No, nakrájíme si ho na takový čtverečky. Zhruba 5x5 třeba, jo? Uvedeme si v hrnci vodu do varu, hodíme to tam na 6 minut, aby se nám to maso zatáhlo a zešedlo. Jo, aby to hezky zesklovatilo. Super, tak si to, Míro, nakrájej, já ti navařit vodu a hezky to zatáhneme teda, stužíme to, super. Ty játra budeš asi mlít, že jo, Míro, nejdřív? Ty přemelíme na štyrku. Tak super. A ten ruční mixer by to pak měl zvládnout všechno vymíchat. Jo. Takže dneska bez kutru. Bez kutru. My máme dohromady, přátelé, okolo 3 kg té paštiky, takže to zvládne tady ten ruční mixer i vymíchat. Samozřejmě, že vymíchat nemůžete párky a ostatní věci, ale paštiku tím mixerem můžete v pohodě dělat, protože tam na tu teplotu se nehraje na těch 12 stupňů, jo? Protože my to budeme mít i jakoby horký to maso, nebo to není maso. My to vlastně máme laloky, že jo? Laloky, no. No je to maso, ale jsou to, není to úplně maso jako maso, ale jsou to laloky. Takže my to stužíme, přemelem to na štyrku, přemelem já to na štyrku a pak to vykutruješ. Nebo vyšleháš tím šlehačem. Přidáš tam trošku toho vývaru. Samozřejmě, pokud to chceme mít ještě vylepšený, tak místo vývaru tam můžete dát mě smetanu. Takže to ještě úplně zjemní, jo? To by šlo taky. To by šlo taky. Tak jo, hele, Míro, nakrájím si to na kostičky a připravím ti zatím lejnek a dám ti vařit tu vodu, jo? Tak Míro, ty už máš krásně nakrájený. Já to asi ještě přemleme teda na ty 4 mm. Pojď si to přemlejt. A začneme. Tak hotovo, Míro. Mám to už namletý, pane mistr. Paráda, tak teď si stuž teda to maso, nebo ty laloky naše. Stužíme to, pojď. Jo. Tak pojď, Míro. A jdeme na to, pustíme. Stopni si to. A 6 minutek, jo, bude tam také místo, ať to vidět. A 6 minutek to hezky stuž. Je to teda vroucí voda. A hezky to stužit, jo. Máš čas stopnuté, jo? Ano. Tak 6 minut. Míro, nabaž si koření a já mezi tím, my si ty brusinky musíme trošku zmenšit. Takhle máme moc velký kusy, takže my si je trošku zmenšíme. Takže já mám nůž zatím, ty si nabaž koření a já ti je tady zmenším lehce. Dobře. Jo? Máme nějaký ostrý nůž, nabaž si koření. Michale, jako? Mám přijít na doučování dneska, jo, po druhý. Panu Vlasákovi. Takže my to zmenšíme hezky. Jinak těch brusinek je Míro 100 gramů, jo? Ano. Ty 3 kila. My tam ty brusinky potom budeme vmíchávat nakonec, takže nemůžeme tam mrsknout, že by se to rozšlehalo tím mixerem, to by z toho nic nezbylo. Takže opravdu si sedát s tím tu práci a hezky nakrájet, jo? Ano. Pane mistr! No?
Tak už maso máme spařený. Tak hezky to máš stužený, ne spařený, ale stužený. Tak stužený, omlouvám se. Paráda. 6 minutek, viď? Ano. Super, už to můžeme slumit. Připravím mlýnek na štyrku, jo? Jo. To krásně voní, Míro, čověče. Už teď se na to těším. Víc mi vonily ty brusinky. Jo. Ona potom ta kombinace, ty bláho, to bude. A ještě se skořicí. A s rohlíkem, Míro. To bude něco. Hlavně ten rohlík to chce čerstvej. Nebo křupavou nějakou bagetku, co? No, bagetka čerstvá. Hele, zítra dáme bagetku. To bude super. Než mi pan mistr složí mlýnek, tak si vymícháme jádra s kořením. Budeme používat tento kuchyňský tyčový mixér. Správně. No, a nic jiného, tak jdeme na to. Tak, musí to být takováhle konzistence. Vymíchaný to máme, hezky, krásně. No a jdeme si přemlejt maso. Tak, mlýnek máme sestavený a my to vlastně můžeme umlít přímo na ty játra, do té nádoby. Maso máme přemleté, máme ho v tom. Akorát si do toho nalejeme 100 ml vývaru. A vymícháme. Tak Miro, co teď dál? Teď si do toho zamícháme akorát ty brusinky a můžeme naplnit do skleníček. Super, tak ukaž. Tak to Miro, promíchej. Tak Miro, jak to budeš plnit? Tak, máme takovou vychytávku. Ano. Nechtěl jsi říct vypik... Ne. Se vystříhne. Tak, máme takovou vychytávku, obyčejný pytlík, nalejeme si to do toho pytlíku, pak si to ustříhneme a budeme to lejt jako tím cukrářským pytlíkem. Kdo máte cukrářský pytlík, samozřejmě ho použijte. My ho nemáme, nejsme cukráři, tak si to do toho naplň. Protože ono je důležitý, Miro, si ty kraje těch skleniček neopatlat. My to budeme plnit do skleniček. Tak, abyste se neopatlali. Skleničky máš připravený a vyvařený už, viď? Ano. Super. Tak Míro, koukám, že tady máš různý druhý skleniček, to je super, protože my až budeme rozdávat těm našim známým a příbuzným, tak každému dáme podle zásob. Někomu dá malou skleničku, někomu větší. Takže si to naplň a je to dobře s tím pytlíkem, že si nezamatláš ty okraje. Takže si to ustříhni nebo uřízni. To uříznu, pojď. A můžeš si začít plnit, jo? Pojď a opatrně, nezapatláš ty kraje. Ano. To je ono, tak. A Míro, nech si tam zhruba 3 cm od toho okraje, protože my to ještě budeme, přátelé, zalívat. Přestaň. Protože my to, přátelé, budeme ještě zalívat sádlem. Jo, takže si tam nechte nějaký prostor na to, aby se to mohli zalít sádlem. A samozřejmě, že tam ještě je potřeba nějaký prostor na to, aby ta paštika mohla pracovat pod tím víčkem, protože ono, ten vzduch tam začne tlakovat, takže tam musíme nechat trošku místa ještě, jo. Paráda. Tak máš to hezký. Je potom dobrý, Míro, třeba i trošku poklepat, aby jo. Ten vzduch byl nahoru. To až nakonec. Ne moc, ale jenom tak lehce poklepat. Tak, doplň si další. Zkusí ty malinký skleničky, zkusíme, jo? Pojď. Víš co, tady to je ideální. Také na snídaní vemeš, odevřeš, dáš to na chleba, je to přesně porcička na chleba. Tak to aspoň pět. Bo na rohlík. Paráda, hezky to vypadá, Míro. Tak, naplň si takhle všechny. Dobrý, Míro, máme to všechno pobouchané, všechny skleničky jsme pobouchali. Ano. A teď teda můžeme pozavírat ty skleničky, jo? Utři si ruce, ať nemáš špinavý, nebo umej spíš, tak. A pojďme pozavírat, jo? Víčka na to máš.
Co děláš, Míro? Takhle ne, neblácni. Kde jsi to viděl? Takhle to nemůžeš utahovat. A víš, co se stane? Ty to, když to takhle utáhneš, tou tvou silou, co se zvykle, když utahuješ traktor, když dotahuješ kola, tak to strhneš to víčko. A je takový pígo. Vemeš víčko a normálně třema prstama jenom to utáhneš. A stačí. O všechno se nám postará vlastně ten vzduch, který tam zbyl. Protože ty, když to dáš vařit, tak ten vzduch, ten velký přetlak, co tam bude, tak to odfoukne. A samozřejmě, až to dáš schladit, tak se vytvoří potlak, to víčko se prohne a krásně se to uzavře. Takže vůbec nemusíš silou. Jakmile to přetáhneš, je po víčku a jsi namydlený. Takže skutečně vemeš takhle a tři prsty. Jo? Hotovo. Nesmíš to víc utávat, jinak tak to, hele, přetáhneš to a je potom, to není traktor, Míro, fakt opatrně, jo? Tak super, pozdravit je takhle všechny. No a tady u té sklenice, Míro, co teď máš v ruce, tak ta je výhoda, že se nám tam taky vytvoří ten potlak. Ale na to, aby si odevřel, tak musíš zatáhnout za tu gumu, vidíš to tam, ten vyčnělek, za to zatáhneš, zkus to, ukaž to schválně, to si ukážeme, když tak i zítra, jo? Tak a zatáhneš za to, přesně tak, jak říkáš. Za to takhle tak. Zatáhneme potom. Přesně tak. Když si teď takhle odjistíme a tam bude ten potlak, tak zatej tu gumu, to otevřeme. Zatáhneš si a na to nasaje vlastně ten vzduch a pak to bude odevřít. Ano. Jo, takže přátelé, kdybyste chtěli taky takovéhle krásné skleničky, tak odkaz máte pod videem. Našel jsem krásný stránky, kde se dá objednat, takže není problém. Takže hele, na tři prsty a skutečně to stačí, jo? Takže to pozavři si všechny a tady ty jsou úžasný, hele, na tu svačinku, co? A zase, hele, Míro, vemu a pak jenom tři prsty. Nesmíš prostě násilím, jo? Tři prsty, hotovo. Jo, a dáme to vařit při 80 stupních. Tyhle malé skleničky si zkontroluješ třeba po 3/4 hodině a tam ty bych viděl tak hodinku, možná hodinku a půl. Samozřejmě to změříme, jo? Ty to můžeš odevřít, protože mi to pak budeme zalívat sádlem, jo? Tak pojď na to. Jo. Tak Míro, lázeň máš na 80, dávej tam ty skleničky, jo? Jo. No a Míro, na kolik stupňů to pojedeme v jádře? No na 72. Správně, dobrý, jo? 72 stupňů. Tak jo, tak se uvidíme zhruba ty malinký skleničky zhruba za 3/4 hodiny a tam ty bych viděl hodinu, hodinu a půl. Změříme, uvidíme. Tak Mirečko, už to má 72 stupňů, ty malinký taky vyndej. Ano. A dovaříme už jenom ty velký a uvidíme se zítra. Takže přátelé, už máme krásně odvařený ty malý, takže ráno se uvidíme s rohlíkem nebo s bagetkou. Takže zítra. Tak přátelé, a my si uděláme takovou vychytávku. My to ještě zalejeme sádlem. Takže máš rozpuštěný sádlo, Míro, jo? Klasické hřbetní sádlo. To je krásný. Dobrý, a teď to necháme vystydnout a ráno se do něj pustíme, Míro. Super, pokračuj dál. My máme druhý den, přátelé, paštiky nám hezky vystydly. Doufám, že si Míro zajistil to, co jsme zajistit. A my to jdeme ochutnat pro vás. Máme tady krásnou paštiku s kachnými játrami a... A? Rohlíkami. Rohlíkama taky samozřejmě, jestli se to teda přines. A hlavně to je s brusinkama. Znova to se vytříne. Tak přátelé, my tady máme druhý den. Máme tady krásné paštiky s kachnými játry a prusinkami. Máme k tomu rohlíky a my to jdeme teda ochutnat. Myslím si, že to bude delikátní záležitost, protože my už jsme ji několikrát zkoušeli, takže už víme, jak chutná. Ale pořád ji vylepšujeme, protože tato paštika byla vlastně na soutěži řeznický, kde jsme se zúčastnili, takže jdeme do ní. Takže vem rohlík, jestli máš, Míro, sehrál si. Podívejte se na ně, přátelé, jak to krásně vypadá v těch skleničkách. Máme tady skleničku pro dietáře, skleničku pro ty, co už trošku víc jedí a pro ty, co mají velký hlad. Takže je to super. Můžeš obdarovat nějakou příbuznou nebo nějakou přítelkyni. Tady si můžeš dát večeři jenom tak lehce ke snídani. Ideální stav. Tak Míro, vyklop to. Co máme dneska dobrého? Tak, rohlíky by tam měly být. Ty vado, tady máme ještě z tréninku. Hod, ten Míro, házací disk. Ty házíš diskem, jo? No, ale tady to je ten lehký pro ty začátky. Kilo a půl. A jak se to hází, Míro? Ty házíš diskem, jo? Takhle kolik jsi dohodil nejdál? 5 kilometrů? Ne. Nedozvíme se, nevadí. Tak, pojďte se pojďme blíž na ty paštiky.
Přátelé, kdo byste chtěl taky takovéto skleničky, mrkněte se pod video a tam máte odkaz, kde si je můžete objednat. A ještě jsem navíc pro vás dojednal slevu 5% na celý nákup, tak mrkněte pod video. No a jdeme do toho, já už mám velký hlad, počkáme, jak přestane tady pilovat. Nebo ne pilovat, řezat. Pojď po něm ten disk, Vivaro, se zastaví na chvíli. Dělaj, kdyby tě ho vrátil i ze stolem a zpátek by tě ho hodil. To jo. Tak, hele, jdeme do toho. Kterou zkusíme? Jakou chcete. Tuhle, vy, to by mohlo být tak akorát pro nás. Otevřeme jednoduchým způsobem. Vidíte to sádličko, jak tam krásně je uvnitř? Krásný. Krásně to voní, Míro. Tak jdeme do toho, ne? Dáme si každý jeden rohlík, nebo ho rozpůlíme? Rozpůlíme, ne? Rozpůlíme. Máš nějaký půlící, už tímhle to nerozpůlím. Namažem to hezky, to máš dobrý, paráda. Tak to zkusíme, přátelé. Ježiš, Míro, to se úplně rozpadají ty rohlíky. Krásně ostrý už máš teda. No nic, jdem to zkusit. Hele, ty brusinky tam krásně jsou vidět, víš to? Ano. S tím sádem to namažu trošku. Úplně to voní. On je to voní nádherně až za roh. Pojďte se na to, jak to krásně vypadá vevnitř. Vy si to vidíte krásně. Sáš taky? Vás rám, dá samozřejmě to, že tě namažu. Dáš si taky, Peťo? Nedáš. Tak já si dám půlku. Nemáš taky, my to vydáme celý. Půlku ne. Přátelé, jdu to vyzkoušet. Krásně to voní. Ty vado, to je ale bomba. To není nějaký kupovaný, viď? Přátelé, to vyzkoušejte, viděli jste, že to nic není. Ponornej mixer, ponornej šlehač nebo mixer má každý doma. A je to super. Přátelé, vyzkoušejte, pošlete nám fotečku, jak se nám to zadařilo. My se budeme těšit u dalšího dílu. Protože my tady máme ještě nějakou prácičku, hodně prácičky. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte nám hodit like, odběr, zvoneček, ať vám neuteče další pěkný video. A nezapomeňte nám hodit komentář. Jestli už se takovou paštiku dělali, tak se nám zadařila. A my se nás budeme těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně, ahoj. Čau. A kluci, tohle si vezmu já asi. Tož mi do nějakého, já tam ti upadla, nevím si. Já už si vám.